večer. Jste prošli tím tunelem? Báli jste se v tunelu? Ne. Nebáli. Teď vás čeká další dobrodružství. Tam za těma dveřma vejdete do toho pohádkového světa. Já to za koníkovi. Tam vyskočíš. Tak a vyskočíš nahoru. Tak. Do jedné roky sventala meč. Ten květináč. Tak. Budeme mířit tady na tu flašku, jo? Pojedem. Tu flašku. No, to já tě teďka musím počmárat, abyste věděl, že jsi tady byl. Joží. Tani, pojď se podívat, co je tam dál. Pojď honem. Jdeme se ještě podívat, co nás tam čeká. Jo, motýl Elamundel, aha. Elamundel, motýl, jo. A makovalpanej, jo. Tak to jak sobě, ježiš, vy jste ale chytré, holky a vás, co vy jste chytré. No, čepičky mám podobné, asi je to dobře. Já to vám věřím. Takže máme. To je špatné. Ale to, tento kník, té holce. To je špatné. Ne, špatně. Zase špatně? Ní patří ta myš. To je tento mluvenec a toto je kdo? To je Beruška. Ale to není Beruška, když je bílá. Komu je líto, že to nedělá sám? Může si to udělat znovu. To je kamarád? Karkulčin kamarád, vlk, jo? Ona mu nese v košíku něco na zem. Ale za to zežede, že mu něco nese. Ne, to nese babičce. Kdo to je, děcka? A kamarád vlk, patříte do jedné pohádky? Pojď k nám. Pojď k nám, my tam máme teplíčko. Tak za andílkem utíkej. Pojď do peklíčka. Tak utíkej za andílkem. A Váha říká, že jdeš do nebíčka. Ale ona nechce do nebíčka. Že chceš k nám do Cimli, to by co ukázala všechno. Že mám jí to nebíčka. Tak utíkej za andílkem. Pojďme, Tutku, pojď. Ty odnáže. Pojď, kdo je hodný, ten se nemusí bát. Počkej, vidíš, Váha ukazuje, že patříš do nevíčka, jestli jsi hodný, tak se vůbec neboj. Že ty hodný chudáci, vždycky. Já už jenom, protože tady zhodila.
Tak co, Ondrášku, půjdeš k nám do Peklička? Ano. On jde k nám do Peklička. Jdeš dobrovolně? Můžeš nám příklad? To je hodný kluk, výborně. To potřebujeme takového hodného kluka, výborně tak. Ne, nech se přemluví. Pojď, počkáš tady. Zařezal! Tady trošku vytáhneme, jo? Dobrou chuť. No, mě tam nikdo nevaří. Sněží. Počkej, počkej, až to skapnul zub. Tak si to chytneš mezi toho stačky. Já to vlastně tak chodím normálně na uči za chvíličku. Tuto ručičku to zkusím. Počkej, toto je... Super! Ať flašku. Super! Super! To si zasloužil určitě. Ještě ne. Super! Super! Je na pust. Ty jo, takový malinký lovec a už je lepší než já. Super. Já to nejde, už dostaneš Indiána. Ne. Počkáme, namaš teď. Já nic, já mám nic. To nevadí, ty jsi chtěl toho... Pojďte se za námi pomalovat. Já jsem zpravý tunel stát, když tam děti. Tak ty jsi šikovná. No veď. Děkuji, ty jsi šikovka. Máš papíre? Tak nám je tam prosím pět navleč a za nás tu má kvůli. Děkuji. Nechlaš panenko. Dívej, tam ještě holčička na mléko. Dobré. To jsou ale hodné dětské. Jo, že? Je, ty jsi šikulka. Tolik moc. Děkuju. Přidám značku, jo? Děkuju. Máme to... Tady mají. Budeme kloukat hřebíky. Ne, tak se připívat, děcka to budou dělat, tak se budeme podívat, co dělají. Tady mám úkol, tady ty kolíčky, mám na kabety. Já jsem tady něco komu udělat, protože robím tam. Pomůžeš mi? Já. Já si šikovný, jo? Tak jo, ale musíš to udělat posledně.
A tady tu krabičku na hlavu. Kolíčky. Jeden. Druhý. Třetí. A čtvrtý. Super, šikula. A děláme krabičku. Opač. A jsem tuto kolíčku dostal. Máme naše papírky už. To tam nějaký a musí mi když se toho dotknu. A my musíme prolézt. Jasné. Já nevím, se zbýmu nohu. Mami. Mami. Co to je? Je tam chaloupka z perníku. Chtěli by moje perníčky. Nedostanou. Tak. A odříkej pěkně zaklínadlo. A pavouček ti vybere úkol. Pavoučku. Ať vím, jaký ten pavouk chodí. Úkol mám plniti. Pavouček se nemohl dlouho rozhodnout. Zlobila se. Kdo se bojíte pavouka? Zařví jako lev. Tak to bylo jak naša kočka. Ani pavoučkovi se to nelíbilo. Tak, ještě jednou. Byl to lev? Trošku větší. Byl to lev. Tak utíkej za Jeníčkem a za Mařenkou, oni ti dají perniči. Jdem do. Je to na jezdení. Holky se bojí. No je. Postavku pavoučku. Šádej síť z nití. Jaký úkol? Jaký úkol? Musím splnit. Je to hrozně horno. Jaký je to lev? To byl lev. To už bylo lepší. Tak, můžeš jít za Jeníčkem na Mařenku. A kde budeš? Už tam je kapsula můžu. Už to džina. Ahoj, no vidíš to. No, nie. Papáme, ano, ježi babka nám dala perníček, tak papáme perníček. Kočka lese dírou, pes oknem, nebude-li pršet, děkuji, Brandy, konečně se mi podařilo moje brášky probudit. Tak teď si dáme takovou malou rozcvičku. A tři dřepy. Jedna, dvě, tři. Pište s námi, děti. A zatleskáme. Otočka. Já slyším někoho plakat. Kdo to asi může být? Děti moje, já jsem princeznička, aby
bydlím tady v tom krásném hradu a já jsem ztratila moje druhé korálky. Prosím, prosím, pomůžete mě jich najít, oni tady někde jsou, já jsem ura, tak to já vám se teda musím dát razítko, pojďte za mnou. A paní. A pojď na karetu, pojď. A pojď na šmoulou. Ahoj, teďka tady svítila svítilka, pod tím jsou šuplíčky, a které bude svítilko svítit, tak to zavřeš, jo? Tak které svítí? Ahoj, tady budu svítit nohy. Teď dostaneme nějaké tady? Jak se to jde? Joj, Danečky. Tak, pojď dolů. Pojď, máš poličko? Jak to označíš? No, počítej. Svítí. Svítí. A jde bělý, protože si pošlou bělinky. Tady se to tak dělá, bo má to dost.